Možná máš pocit, že na sobě už dlouho pracuješ. Nejspíš si zkoušel různé techniky, afirmace, vizualizace, práci s myšlenkami nebo meditace. Možná opravdu víš, co bys chtěl změnit v práci, ve vztazích, ve financích nebo v tom, jak se cítíš. A přesto se v realitě dlouhodobě nic zásadního nemění. Často se pak objeví otázka, co dělám špatně. Hned na začátku chci říct jednu důležitou věc. Většinou neděláš špatně nic. Jen pracuješ na jiné úrovni, než kde změna skutečně vzniká. Manifestační techniky a afirmace pracují s myslí, s přáním, s představou. Jenže každodenní realita se nemění myšlenkami. Mění se skrze chování, rozhodování a vztahy. A ty nejsou řízené hlavou, jsou řízené nervovým systémem. A pokud je nervový systém přetížený, tělo změnu nepustí, i když si myslíš, že ji chceš. Ne proto, že bys nebyl dostatečně pozitivní, ale proto, že tělo necítí bezpečí. A bez pocitu bezpečí se realita nemá jak změnit. Přetížený nervový systém není nemoc. A není to ani osobní selhání. Je to stav, kdy bylo tělo dlouhodobě vystavené stresu, tlaku nebo situacím, ve kterých se muselo přizpůsobovat a vydržet. Nemusí jít o jedno velké trauma. Často jde o dlouhodobé zatížení, odpovědnost, nejistotu, vztahové napětí. Pocit, že člověk musí pořád fungovat. V takovém stavu se tělo postupně přepne do toho, čemu budu říkat režim ochrany. Režim ochrany je v podstatě totéž jako pojem režim přežití, který možná znáš. Je to stav, kdy se tělo soustředí hlavně na bezpečí, na to, aby situaci zvládlo. Neřeší rozvoj, radost, dlouhodobé cíle. Řeší pouze přežití. Je to inteligentní reakce těla, které se snaží udržet rovnováhu v náročných podmínkách. Psycholog Carl Gustav Jung mluvil o tom, že velká část našeho chování vychází z nevědomí. To znamená z míst, která nejsou řízená logikou, ale zkušeností. Z pohledu těla existuje jedna základní otázka. Je to bezpečné nebo ne? Tělo nehodnotí situace podle toho, co by bylo rozumné nebo žádoucí. Hodnotí je podle paměti. A právě tady vzniká mnoho vnitřních konfliktů. Například, člověk chce víc peněz. Rozumově ví, že by mu pomohli. Ale pokaždé, když má přijít nabídka, změna práce nebo větší zodpovědnost, objeví se tlak, únava nebo stažení. Tělo má peníze spojené se stresem, konflikty nebo přetížením z minulosti. Nebo jiný příklad. Člověk touží po blízkém vztahu. Ale když se někdo přiblíží, tělo schladne, stáhne se nebo ztratí zájem. Ne proto, že by vztah nechtěl, ale proto, že blízkost byla dřív spojená se zraněním nebo ztrátou. Tohle není sabotáž, je to režim ochrany. Tělo nelze přesvědčit argumenty, nelze ho přemluvit větami typu mělo by to být jinak. Ale dá se mu vytvořit prostředí, ve kterém se začne cítit bezpečněji. A teprve potom se začnou měnit rozhodnutí, chování a postupně i realita. Prvním krokem práce s přetíženým nervovým systémem není změna. Je to všímání. A teď společně na chvíli zaměříme pozornost ke tvému tělu.
Jednou se zhluboka nadechni nosem a pomalu vydechni ústy. Všimni si, jak se tělo dotýká židle, podlahy nebo postele, kde má oporu. A pak si můžeš všimnout, jestli je v těle nějaké místo, které je napjaté, stažené nebo unavené. Může to být krk, ramena, čelist, hrudník, břicho, pánev nebo nohy. Možná cítíš tlak, sevření nebo tíhu. Cokoliv se objeví, je v pořádku. Nemusíš to měnit, stačí to jen zaznamenat. Pokud chceš, můžeš si na to místo položit ruku a jen tam chvíli zůstat. A možná si všimneš i místa, které je aspoň trochu klidnější. Ne úplně uvolněné, jen méně napjaté. V dalších 2 videích této série se společně podíváme na to, jak poznat režim ochrany v běžném životě a jak s nervovým systémem začít pracovat jemně a bezpečně.